Obec Vědomice dokončila v průběhu listopadu rekonstrukci stávajícího chodníku ze Zavadilky směrem do Roudnice. Jedná se o první etapu rekonstrukce plánovaného propojení až k Roudnickému mostu. Pozemky jsou ve vlastnictví obce, proto po získání finančních prostředků nic nebránilo v realizaci. Druhá část by měla pokračovat směrem k Roudnici a právě protože tyto pozemky byly v vlastnictví nebo jsou ve vlastnictví kraje, tak jsme museli jednat o souhlasu kraje, to znamená uzavřít smlouvu o budoucí smlouvě. V současné době tuto smlouvu máme uzavřenou, zpracovává se projektová dokumentace a chtěli bychom v příštím roce jít s žádostí na dotaci na výstavbu tohoto chodníku. Pak by došlo k propojení vlastně z Vědomy, ze Zavadilky až do Roudnice. Dále obec počítá s vybudováním chodníku směrem k bazénu, aby byl zajištěn bezpečný přístup do areálu, ale i do staré části obce. Tím se dále bude zvyšovat celková délka chodníku, což je náročné hlavně na zimní údržbu. Zastupitelstvo obce proto rozhodlo o nákupu víceúčelového stroje. Tato technika není pouze na zimní údržbu, ale je v podstatě i na v létě na zametání silnic a chodníků. Takže máme víceúčelový stroj, který v současné době už je v provozu a na zimu, dá se říct, v zásadě jsme připraveni. Po dokončení stavby podél frekventované silnice druhé třídy bude zajištěno bezpečí pro všechny pěší, kteří nyní musí chodit po krajnici, což je velice nebezpečné. Aktuální informace z regionu 24 hodin denně. www.litomirsko24.cz